Ahoj všichni, dneska tady mám video o časopisu Violety za rok 2017, je to první časopis a wow, prostě furt tomu nevěřím, že jsou to 3 roky, co si kupuju tyhle ty časopisy, ale je tomu tak. No a jak už jsem říkala, takže na konci vlastně těchto těch časopisů Violety, což bude v dubnu, budu dělat video všechny moje Violeta časopisy, a takže se můžete na to těšit. No a mám tady pro vás teda jakože novinku, kterou sice říkám vždycky, ale prostě je to úplně boží. A to, že od dubna budou časopisy o Soy Luně a opravdu mega, mega moc se těším. Takže Violetu vlastně nahradí Soy Luna a fakticky se na to mega těším a budu zase dělat videa o časopisech se Soy Lunou. Takže to je super. A my můžeme jít rovnou na časopis. Takže prvně vám teda ještě řeknu, že tahle ten časopis, mám to tady teda v minulém čísle, píšou tady, že vychází 23. ledna, což znamená, že na všech prodejnách bude zítra od vlastně 24. ledna, což je úterý, takže si ho můžete koupit všude, kde si ho vždycky kupujete, takže určitě nezapomeňte si ho koupit, protože je to úplně superová věc do sbírky a já fakt nemůžu uvěřit, že mám úplně všech, kolik 30, víc, 40, několik časopisů prostě se Soy Lunou, je to fakt úplně neuvěřitelný. Každopádně jdeme rovnou na to. Mám tady tuhle super věc a jestli si pamatujete v minulém videu, kdy jsem říkala, že bych si hodně, hodně moc přála tuhle věc, protože tady si můžete vlastně všimnout, že je tady buď to tohle, a nebo tyhle ty křídla na boty. A já jsem říkala, že bych si fakt hodně přála tohle, takže moje přání bylo vyslyšeno a mám to tady. A jsou to vlastně přívěsky a náramky a fakticky se na to moc těším, takže to jdeme společně teďka otevřít. Ještě než to otevřu, tak zničím tu krabičku. To není fér. Jo, už to mám. Takže tady se to otevře a fakt ta krabička je hrozně hezká, protože vidíte, je tam prostě Vio ze 3. série, takže zase bude do mý krabice s krabičkama. A první, co tady teda máme, tak vyndám tadyhle ten náhrdelník. Určitě se mnou poputuje na Teenen koncert do Německa, protože prostě, když máte hodně Violeta věcí, proč si je všechny nevzít sebou, že jo? A tenhle ten náhrdelník, která je zase klasická věta pro 3. sérii Forever in Love. A je tam Music of Passion, což prostě všichni známe z Violety, že jo? A ten náhrdelník teda vypadá moc pěkně. Vypadá jako, že je hodně dlouhý, takže je to fakt super. A pak tady máme teda náramek, na který se těším, protože je tam vlastně fotka Tiny ze 3. série. A ta fotka teda vypadá takhle. Je to taková ta černá silueta a tady je fakticky roztomilý srdíčko. Jako další tam je klasický Včko pro Violetu a já tohle Včko mám i jako přívěšek, jako náhrdelník teda. A fakt to Včko miluju. A pak je tady takováhle fialová siluetka Violety. Takže takhle jako náramek je to fakt pěkný. Si to pokusím zapnout. Mám to, takže také to teda vypadá. A je to fakt hodně pěkný, takže od teďka ho prostě budu nosit. A i ten přívěšek si vezmu. Náhrdelník, nevím, proč tomu vůbec říkám přívěšek. A vrhneme se rovnou teda na časopis. Takže, časopis teda vypadá takhle, je tam Fran Vio Kami. A na té stránce teda hlavní je exkluzivní rozhovor s Candelario Mofese, což znamená, že je teda s Kami. A ten rozhovor je nevím kde, nevím, to zjistíme. Ale tadyhle teda máme zase ten pojď si hrát kvíz, který já naprosto zbožňuju. A máme tady zase 3 úkoly.
tady máme nějaký super návrhářský věci opět. Plakát, kde je Via a Leon, což je hodně rozkošný. Další vlastně, tohle to bylo jako plakát, takže jsou tady nějaký informace o hercích. Tak a máme tady test. Miluju testy a tyhle si dvojstránkovy jsou naprosto nejlepší na světě, takže což je úplně super. Máme tady teda ten rozhovor s Kandé a tady na té fotce vypadá opravdu krásně. Je to teda nejspíš z Violety Life nebo z Violeta en Vivo. To úplně nepoznám, spíš bych poznala Viu. A píše tady, že poslouchá Ariana Grande, moji druhou nejoblíbenější zpěvačku. Takže je fajné. Tady je ten rozhovor a máme tady zase nějaký rady typy na nechty, na módu. O můj bože, je tady další test. Miluju tyhle ty dvojstránkový testy, to je prostě naprosto skvělý a super. A hnedka, když se kráme na druhou stránku, tak je tady zase tenhle ten vlastně kvízovej něco. Jsou tady tentokrát 4 úkoly a to je úžasný. Pak je tady plakát kluků z Violety a na poslední stránce tady teda máme tu Sojlunu, jak už jsem říkala. Hvězdy seriálu Sojluna ve zbrusu novém časopise a fakticky se těším. A nejvíc ze všeho se těším asi na rozhovory, potom na takový ty kvízy a na věci, co v nich budou vlastně jako bývaly ty náramky a tak. Takže se hodně těším. A jo, myslím si, že to je všechno z dnešního videa. Myslím si, že se mi to povedlo zvládnout na jeden střih, což by bylo úplně skvělý. Každopádně, těším se na další číslo Violety, který bude vycházet kdy? Bude vycházet 22. února a bude dárek pro tebe to nejlepší z Violety, takže zase budou takový ty starší věci, na to jsem zvědavá a kdybych tak měla říct, co mně se nejvíc líbilo za poslední vlastně dobu, co bylo. Určitě se mi líbilo druhý číslo roku 2014, což byl takový ten přívěšek s tou chlupatou kuličkou a s těma korálkama a tak. Ten byl hezkej a sluchátka byly asi nejlepší, akorát já jsem asi po dvou týdnech ztratila, což mě prostě hrozně mrzelo. Takže sluchátka bych si asi přála, ale jinak je mi v podstatě jedno, co dostanu, protože všechno z Vio je prostě nejlepší a tohleto by bylo všechno z dnešního videa. Já doufám, že se vám líbilo a že tak aspoň jako trochu máte přehled o tom časopise a určitě zítra si ho běžte koupit, protože můžu vám říct, že tohleto číslo je vážně super, miluju ho a těším se na další. Mějte se krásně, uvidíme se u dalšího videa a ahoj!